My jsme chcíplnili. No vidíte, my tady kecáme a my jsme chcípli. Ty vole. Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska u dalšího Robloxu se Savitarem. Dobrý den. Máme tady první video, kde vlastně Savitar ví, že točím. Což bylo dost zvláštní, až jsme se tady tomu smáli, protože Savitar, nebudu kecat, má nervy. Jo. Takže je takový nervózní, takže úplně v klidu s Savitarem. My to zvládneme, vy to tolerujte. A máme tady hru, jak se jmenuje Savitare? A je to Roraš. Jo, já si to nepamatuju tu. Okay. Nepamatuju, jak to víte. A vlastně je to na bázi jako Tower Defense, což máme úplně rádi, takže už jsme párkrát hráli. Všimněte si, že já mám level 16, což Savitar má 22. Jsou tady mapy, které se pak otevírají, když jste vlastně větší level. Jsou tady samozřejmě běže. A je to teda trošku jakoby jiný ovládání než klasický. Já už zatím mám vlastně první dvě dostanete ty klasický scouta a snipera. Já už mám i soldiera, což je hned vlastně první tower, co si můžete koupit. A samozřejmě oblíbenýho minigunnera. Taky ninju a berserkra. Jo, ninja toho plánuju si koupit, nebo toho druhého, co říkal Savitar. To je, myslím, že tenhle ten. No, má sekeru takovou. Jo, klik, nebo měřím, nebo mířím dobře tou myší. A ty jsou taky super, jsou na blízku, vidíte to hned tady ve hře, jinak Savitare, uděláš hru, vytvoříš hru. Jep, dělám. Dobře, tady se vytvářejí hry. Samozřejmě se joinete, je to, buď to chcete jakoby pro čtyři, anebo někdy se to tam dá i vlastně načíst pro friendy, co jsem tak jako postřehla od tebe. Je. Super. A čekáte prostě, než to startne. To je asi takový to nejhorší čekání, jestli se někdo připojí nebo ne. A k nám se někdo připojil, což je super. Máme Forest. Teďka si, jo, to jsme hráli jednou. Jo, tam je víc těch stran, odkud jdou. Jo. Buď to chodí třeba z jedný, ze dvou, anebo vlastně ze všech, když dáte jakýkoliv mod. Vlastně čím jste větší level, tak už můžete dávat easy, normal i vlastně hard a blablabla. Já se musím resetnout, protože jsem se nenačetla, to se taky občas stává. A já dávám, hard dáváš, nebo? Jo, dajme hard. Ok. Když chcípnem, stává se. Jo. Jinak takhle je úplně super, pojď sem Savitar. Sakra, tady, jo, vidím to, když na tebe vlastně namířím myší, tak tam vidíte, že má 23 winů, 12 proher a má 66% na výhru, což úplně taky si myslím, že super tohleto, tak jako něco novýho, jinak jo, já bych tady mohla někoho dát. Já jsem dal berserkra. Jo, a může, no Savitar, jeden projde, to nevadí. To nevadí. Jinak můžeš asi Savitare by jakože říct, co je tady vlastně něco jiného než na Tower Defensu. No tak jsou tady peti nebo orby. Orby to jsou jenom jako skiny pro to, pro tuhle guličku tady, co potřebujeme ochraňovat. Ale nic nedělají. Peti si taky nic nedělají, jenom taková dekorace, takže úplně k ničemu. A pak jsou tady ještě perk boxy. A tě perk boxy, když si ji koupíte, tak tam máte šanci na nějaký perk a ten perk si můžete dát na towerku a on vlastně dává buď speed, nebo damage, anebo rychlost střílení. Jo, mě tady teďka prošel jeden, protože tady koukám. Jinak, co se mi tady ukázalo, Savitare, tohle si vysvětlím? Jo, to jsou takové guličky, které se tady zjevují počas hry a vlastně na ně tam musíte tam dát do tohoto kruhu. Távorku, aby to zabrali a vy dostanete nějaký bonus, třeba 300 cash teďka dostaneme za to. Mhm. A kolik jich tam musí být? Tak pokud tam jsou dva, tak to jede po jedné sekundě, pak traja 2 sekundy, 4 a 3 sekundy a prostě dál. Chápeme. Mhm, pecka. A vlastně mohli jste si všimnout, že já těma svýma panáčkama hýbu. V tom je to vlastně ojedinělý, si myslím, nebo je to úplně super, že vlastně téčkem můžete jenom vlastně, okolo, jak to říct, okolo vás.
okolo mě můžu jakoby s nima hejbat, což mě teďka nejdobře, jak jsem se resetla, tak to prostě někdy blbne. Jinak Erkem ovládnete vlastně všechny ty svoje tower a můžete kamkoliv, kam kliknete, tak poběží. Prostě takový loutky, když to tak řeknu. A Fkem to všechno rušíte, když něco chcete postavit a máte tady dalšího, už ho nechcete, tak dáte Fka a už tam není. Což je taky super, si myslím. Jinak nakupovat můžete vlastně i během hry, ale nemůžete je... Equipnout. Jo, nemůžete si je dát sem dolů do slotu, abyste je mohli vlastně rovnou používat. Což jako je fajn, ale aspoň jakoby během té hry, když máte jako nějaký čas, ne jako já, když tady tak trochu mi prochází, že jo? Tak můžete si to koupit a úplně v klidu. A právě nám jde boss. Jo, to je první boss. Po každý, myslím, že pátý wavece se nám dávají bossové. Jo, každá který... Jo, super, vidíte. A každý má vlastně nějak svoji jako ultimátní schopnost, když to tak řeknu, že každý je jiný. Což je taky jako super. Myslím si asi na vysvětlení dobrý. Jo. Jo. A ještě takhle, když máme nějakou tu toho človíčka a když vlastně vylepšujeme, jako jsme zvyklí, tak buď můžeme na horní nebo spodní a většinou ta horní se vždycky orientuje na damage a ta druhá jakoby na rychlost a třeba na ten na sakra, jak se to jmenuje? Taky nevím. Teďka nevím. Když ty protivníci jsou černý, tak co mají, co potřebuju? Hide and detection. Jo, přesně to. Tak to je vlastně většinou tady u toho spodní, jako máte... Tady to mám napsaný, jinak nevadí. Právě tohleto spodní potřebujeme. Takže můžete si rozhodnout, jestli chcete to horní nebo to spodní. Samozřejmě do nějaký míry můžete vlastně oboje dvoje, ale pak se musíte vlastně rozhodnout, co chcete primárně. No jinak, já si dám první minigandra. Je úplně hustý. Ale teda musí se nechat, že je mega drahý ty věci na ní. Jinak tady Savitar má teda toho nablízko vlastně, jakoby 1v1, když to tak řeknu. Yep. Takovýho vikinga. Viking je dobrý. Yep, on dává taky nějak 50 damage na maximálním levelu, takže Což je fakt hodně, jako musí se nechat. Takže většinou vždycky Savitar se stará o to, co já nestihnu. Jo. Což je celkem dost toho. Jo. A ještě no. Zapomněli na ten research. Co je, když dáš kuečko, tak tam máš research vedle shopu. Jo, tady. To jsou vlastně, to jsou taky, no, povídej. To jsou taky bonusy jenom pro všechny towerky, nejenom pro jednoho, ale pro všechny to máte hned. To jsem ještě teda nevyužila. A zatím ani nemám plánu. No tak dobrý, já si myslím, že super na vysvětlení, takový to trvalo nám to sice dlouho, ale řekli jsme se všechno, by řekla. No. My jsme cíplnuli. No vidíte, my tady kecáme a my jsme chcípli. Ty bo... Ty bogič. No, vidíte, i to se dá. No, skvělý. Nevadí, Savitar vytvoří novou hru. Yep. A dáme si už, jakože už fakt budeme jenom hrát a prostě nebudeme nic vysvětlovat. Dáme asi radši easy mapu. Dobře. A snad už teda neumřem. Ale to byla naše chyba, protože jsme vlastně nekoukali vůbec na tu hru a vysvětlovali jsme to. A jo. Jo. Jo, tahle mapa je dobrá. Tahle je dobrá, tam vám vlastně jde jenom z jedné strany. Vám jdou a je to fajn. Sice včera jsme, myslím, že na ní taky chcípli. Ale někde na konci, na wave 45. Až na konci, tam jsme nezabili toho. Dáme normál? Ty chceš fakt hard, jo? Jo, dáme to teď. Ty vogo. Včera jsem nedával pozor už, no. Měl jsem odpověd. Dobře. Tak já dávám taktiku jako vždycky. U týhletý vlastně chodí vlastně odsaď. Jakoby odsaď a tady se vždycky spojí a vždycky jdou tudy. Takhle nahoru, tamhle do té koule. Jo. Takže vždycky já stavím tady ty lidi, takhle opodál. A Savi tady staví tady všude jinde. Jo, takhle na té cestičky. Jo, což je úplně super. Takže tak. Jinak ale strašně se mi líbí tady ty mapy. No, vypadají nějaké. Nevím proč. Ale jsou fakt hezký. Jsou hezký. A
Ty kostlivci jsou taky hustý. Ale jako divný stromy tady jsou, no. Já nevím proč, ale zadívej se do na toho kostlivce, já tam vidím Barta Simpsona. Jak má tu hranatou hlavu. Jo, taky. Jo. Počkej, tam nějaké rádio. Kde, jaký rádio? Tam, hore. Jako ty ho slyšíš, já mám potichu zvuky. Jako model rádia. Aha, tak to nevidím. No ty... Savitare. Jo. Kde? Čum na to! Jo, ne! Čum na to! Jako když ti projdou dva, tak to nevadí. Takže když umřeme lidi, je to Savitarova chyba, jo? Cože? Ne, neboj. Neboj, neboj. To by bylo pak takový to, že já tam taky nic nedělám, víš. To nemůžu dovolit. A většinou vždycky se Savitarem tyhle ty první keše nezbíráme, protože to jsou jenom 300 a spíš zabijíme tyhle ty maníky, který jsou takový, jak to říct. Ne, že lepší, ale takový to, když máme málo těch paňáků, tak je lepší radši zabíjet tohleto, než se starat o nějaký bonusy. Jo. Takže tak, no. A máme tam goldy. Já ještě nech, už mají taky hodně. No jo. Jo, já si je budu posouvat teďka. Tohle zvládnu asi, nevadí. Já vím, že... Jo, ne, je dobrý. Jo, v pohodě zvládneš. Pohoda, prosím tě. Ale rovnou je vezmu. Já taky tam dám. To máme rychlovka. Uh-huh. A než to vezmem, tak to už... Tak tady přijde armáda a to tak... Ne. To zvládnem. Ještě tady dáme čtvrtýho, pátýho, krása. Jinak já si tady strašně pletu někdy občas tlačítka. Taky no. Což je takový prostě klasika, když chceš zničit tu věž, nebo jakoby, když jí máš tam jakoby otevřenou, tak chci dát vždycky kvéčko, ale to se mi jakoby otevře ten shop. Stává se. Takže, nevím, mně se to strašně líbí, jak se to tady dá jakoby pohybovat těma věžema. A jinak, když je máte vlastně označený všechny, tak můžete rovnou dávat ty upgradey úplně na všechny. Jo, ale je to hodně drahý, no. Je to drahý, protože to vidíte vlastně celkovou částku, než když to vlastně dáváte jednotlivě. To vám tolik nepřijde, ale je to super. Je to super, jo. Si myslím. Já asi teďka chvilku počkám, všechny mám buď vylepšený na, jakoby na damage, nebo na tu rychlost. Jo, a nemám všechny na ty, tak nic. Tak to všechny vylepším, aby viděli tyhle ty černý. A budu si možná šetřit už na tu mini. Okej. Okay. A ty už ho máš celkem na velkýho. Jo, já ještě poslední upgrade a pak dám dalšího. Já vezmu tady ten cash. Naštěstí tam střílím, takže v pohodě. Možná tady ho trošku tady posunu. Jo, tady mi... Zvládneš? Jo, pohoda, prosím tě. Stresuješ. Jinak se Savitar strašně taky stresuje. No teď už ne, už mi to nějak prošlo. Někdy stresuje, tam prostě úplně vidět, že úplně to zvládnem. Jo a většinou na tyhle ty bonusy dávám tyhle ty úplně za 200 parek, který stojí málo. Jo, taky tam vlastně. V pohodě, sice jako jo, chybí nám jenom 8 hápek, ale to vůbec nevadí. Savitare, ty nečumíš. Ne, já čumím, já jsem to dala na tohle. Jo, to vidím, že to čumíš. To vidím, tyjo. Čumíš, ale blbě. No, nevadí. Beru goldy, ale nevím, možná se mi zrušej. Během té doby. No já jsem tam dal taky jednoho. Jo, koukám na to. Protože už mám toho dole na maximálce. Oho, pecka, hustý. Tak to je super. Nevím, já se těším, až si ho pořídím, jakoby nemám na něj, ale těším se. No já se těším na to minigunera, když ho budu mít. Já jinak čekám na 3600, abych mohla mít ten detection u té mini. To je strašně drahý.
Ale tak. Já si počkám a pak si koupím další. Jinak těch mini můžeme jich mít jenom 7. Dole vlastně ten poslední slot u toho popisu toho člověka, nebo chápeme se, tak jich můžeme mít jenom 7. Čekala jsem, že teďka se Vitar něco řekne, ale tak. Chápu. Ještě není naučený. Ty vogu, já šetřím na to 3.6 a já koupím radši mini novou. Debil. Jsem bocas, fakt jsem bocas. Nevadí, tak teďka to koupím. Já to prostě budu mít. A týhle tý bych mohla aspoň koupit tohle. Nevadí, zase jsem to utratila, ale nevadí, já to fakt koupím. Jinak, tady jsou už zajímavý ty protivníci. Jo, tady jsou černý hodně, no. Jo, jo, jo. Chcem gold nebo cash? Nevím, oboje. To nemám lidi, nebo stopnu to. Jinak, tady nám další boss, už máme 15. waveku, Savitare. Jo, on mi ostanul. Zabíjej. Já už jsem vyvrátil všechno. Tady jsem to už kupovala, jo. Potřebuji 700. Zvládneš ho? Jo. Jo, dobrý. Já Savitarovi věřím, že to zvládnu. Vidíš, jak jsem hodná? Já ti důvěřuju. Ještě aby ne, ty jo. Když s ním hraju takový hry. To je 16. wavka, teďka už je blbý, že to fakt dlouho trvá. Takže já bych asi chvilku počkala, ať tam bude mít větší wavku, anebo když už začneme umírat. Jo, to bude to zajímavý. Jo, takže si na to počkáme. Máme tady 35. waveku a říkali jsme si se Savitarem, nebo napadla to jeho, což ty jo, dobrý. 35. waveka je klasicky u easy modu a vlastně tohle easy, jakoby ten hlavní boss, což je to takový robot, bych řekla. Jo. A ono nějaký týpek, ty vole, to řídí. To jsem si nevšimla předtím. Jo, fakt? Jo, ty ústí. Hustý. Takže tak, ten je jako easy. Zvládneš to? Jo. Jo, mám ti věřit, nemám tam chodit. Ne, ne, třeba, už je mrtvý. Dobře. Dobře, dobře, dobře. Já už šetřím, no vidíte, já jsem šetřila teďka jakoby na všech jakoby upgrade. A mohli jste vidět, jak to je strašně hustý, jak to všechno jakože zablíká a otočí se to, nebo jak udělají takový ten kotrmeles, nebo co to je. Nevím, co to je. No, proto. A jinak, jo. A jinak Savitar už začal teda dělat ty ninji, ty jsou fakt hustý. Oni jsou dost rychlí, ty berserkrové nejsou zase tak moc rychlí, ale berserkrové mají zase větší damage. Větší damage, jasný. A tohle je média, když tak jo, vidíte toho média. Jo. Takový je tam nahatej a pak je oblečený. Takže už žádná videa z médií nebudou, protože oni ho zabili. Včera jsem to tady právě zkoumala, že jeden upgrade byla jenom hlava. Pak byl trošku oblečený, jako rameno, a pak byl celý oblečený. A Savitar. Medvěd už není. Už nebudou videa z medvěda. A teď bude už jenom banán. Už bude jenom banán, ano. No vidíš, to už se taky mohli natočit. A pak by, dneska... pak by někdo zabil banána a pak by nebyl ani banán. Nebyl by ani banán. Okej. Okay. Takže už nám chybí 7 wavek do konce, protože my máme 45, tak uvidíme, jestli to zvládnem. Jinak, já už mini žádný nemůžu vlastně stavět, jenom je můžu upgradit, ale chci mít vlastně celý upgrade tady za těch 25 chci. Takže na to šetřím kráse. Krása 18. Můžu zabrat ten cash? Jo, můžeš. Okay. Seš tam blízko, než já bych to zase dala takhle do té řady, tak se mi to nechce dělat. No pak by tady utekli všichni a my jsme byli v prdýloce. Jo, v pohodě. Jo. Dobře. Máš štěstí, jo. Chlapče. Nemyslím to vážně, jo. Teda, myslím to jako ze strany lidí, kdyby náhodou. Máme krásný 40. waveku a zatím jako myslím si, že pohoda, jsem tam jako někdo uteče, jo, a v pohodě. Teď jde boss na normál. Normál, ano, ano, ten to je takový divný, nevím co si, a dělá tyhle ty... Jo, je tomu celkem podobné, co myslíte vy? A dělá takovýhle krátery nebo něco takového, ten mi třeba přijde, že je lehčí než za to easy.
Indiana taky se mi zdalo, ale podle mě máme jenom lepší tower, no, že jsme si jich vylepšili hodně a teď jsou dost silní. Jako jo, ale i tak mi přijde, že je možná lehčí, nevím no. Taky. Nevím. Ale zase má větší abilitu, protože tady dává takový ty kolečka. Jo. Rozhodně. Mám brát cash nebo ne? Jo, můžeš. Beru, neptám se, beru. Takový to zeptám se, ale i tak to vezmu. Oh, já už potřebuji jenom 34 700 na ty miny hlavně. Všechno na max, já už budu jenom tady strážit, aby se nedostali k tomu. Jo, ne. Jinak můžete mít 17 těch, těch postaviček, což je jako hodně, musí se nechat. Na to, že v klasickém tower defenseu jich je 10. 15. Jo, 15 se mi zdá, že. Možná 15, jo. No ale i tak, jakoby od ty dvě je to lepší. Mm-hmm. Sice tam můžete mít prostě kolik chcete těch minigunnerů a tady může jich mít jenom 7, ale je super, že vlastně s tím můžete chodit kam chcete. Mm-hmm. Takže tak, a nám už chybí teda poslední wavka, což začíná právě teď a uvidím, jestli to dám. Ne, to není poslední, to je předposlední. Sakra, já myslím, že už to je 45. Tak nevadí, tak možná fakt našetřím i na ty všechny upgrady, protože zatím jsem v životě, nebo když jsme to hráli vlastně minule, tak jsem ty všechny upgrady na ty minigunnery neměla, protože to fakt stojí mega hodně. A možná by se mi to povedlo. Možná. Já možná. Já mám 46 tisíc a na nic to nemůžu dát. Savitara. Teďka máme poslední. Bo já to stihnu. Stíháš? Stihnu, jo. Já stihnu aspoň tenhle ten upgrade. Mám ho. Tak ještě mi tam chybí 1400. Sakra. Zvládáš to? Jo, dobrý. Tak jo, mám taky všechny max. Vždycky říkáme, že máme max, jo. Yep. Abyste tak pochopili. Jinak já už jdu taky jakože přesouvat. Yep. Ale to zvládáme. Jo, vyhráli. Takže jsme napravili vlastně tu minulou prohru. Jo. Včera co jsme prohráli kvůli tomu, že jsem nedala pozor. Jo. Takže tady asi je konec, máte krásné představení hry a možná si to i zahrajete a doufám, že se vám to líbilo a třeba bude i nějaký video se Savitarem dále. A mějte se krásně a čus. Čus. Tyjo, teďka jsem nervózní i já.